další story tam o tom, jak jsme sousedům postříkali zeď. No, takže šli jsme do garáže a tam jako, já nevím, proč jsme tam ani vůbec lezli. My jsme tam prostě šli a viděli jsme jako spray na auto, jakože toto. No a jako nás napadlo, že by něco mohli tam nastříkat, protože my jsme měli postříkanou celou garáž vlastně, jmén a tak. Takže nás napadlo, že bychom tam taky něco nastříkali. Nastříkali jsme něco do garáže, ale potom nás napadlo, že to tam nejde vidět v té garáži, takže jsme šli jako před garáž a tam prostě naproti byla prostě zídka, kde měli sousedí prostě zeď. No, takže co jiného se mohlo stát, než prostě, tak tam něco nastříkáme, no, takže jsme tam nastříkali srdíčko, potom nějakýho panáčka a jako kamarádka jako už mi radši říká, že ne, radši to nedělejme, že budeme mít problém, že? No a potom na druhý den, když to viděla ta sousedka, tak ona jakože zavolala policii. Ta policie jakože šla k barákům, řekla, jestli to jako nějaký děcka nebyly oni. No a potom došel na náš barák. Strejda byl zrovna doma, jako mamčin přítel, a oni tam zaklepali, že? Jako strejda byl jako úplně v šoku, jako co se děje. No a jasně, že on potom došlo, že jsme to byli my s kamarádkou. No takže jsem přišla domů, dal mi takovou, dá se říct, drátěnku a potom jsme to tam museli s kamarádkou tak udělat. A my jsme měli zrovna nápad, že kdyby nás jako cajti načapali, tak bychom jako řekli, že, jako, že jsme tady nějaký borce viděli a že to jako uděláme za nich, že? Ale stejně tam nepřišli. No a potom jsme to teda očistili a její mamka, nebo ona od její mamky měla strašný problém. Takže zatím konec, páža.